Takže dobrý večer. Já vám tady něco zkusím povědět o houbách, které rostou pod jedlemi a modříny. Jedle jsou náš původní druh, který nám tady rostl poměrně ve velkém na našem území. A byly to krásné jedlobučiny. To byly naše původní vlastně stromy, které se vyskytovaly na celém území. Teď je najdeme spíš jako chráněný území, pralesový území a nejkrásnější jedlobučina je vlastně na Moravě jako v Národní přírodní rezervace Mihončí. Nejlepší, když se člověk na to podívá, jak to vypadá, tak jsem vám tadyhle uloupnul jako modřínovou větvičku i se šiškou, takže pro sichr to poštu takhle okolo a protože jsem jedli na jižním městě nepotkal, tak jsem vám vzal něco, co se tomu hrozně moc podobá. A jedná se o Douglasku tysolistou. To je strom, který se nám tady vyskytuje poměrně hojně a mnoho lidí ho vlastně za tu jedli zaměňuje. Je to americká záležitost, dovezená sem někdy, myslím, 1845, že byla poprvé vysazena na Sichrově. A je to strom, který vyrůstá docela slušných rozměrů. I v našich podmínkách jako je schopen dorůst zhruba do 40 metrů. To dřevo se používá lesnické, využívá se i jako v lese výsadby, ale vlastně mykorhizní hub má s sebou strašlivě málo. Jedle poznáme poměrně snadno podle toho, že mají šišky, které jsou styčené na větvičce směrem nahoru. Takže vždycky, když uvidíte náhodou někde nějakou jako šišku, která trčí vzhůru, tak je to se vší pravděpodobností některá z jedlí. Pokud jsou to šišky, které nám visí směrem dolů, tak jsou pravděpodobně smrkový. Rozdíl jedlí a smrků je hlavně tedy v jehlicích. Samozřejmě houby, které nám tam na tom rostou, tak tam vidíte vpravo nahoře korálovce. Tady máme pravděpodobně některý z rysců a tady nám dole vpravo roste modřín. Jo, je vidět krásně ty štětičky, ty jednotlivé jehlice, které nám vyrůstají na takovém sloupku, mu se říká brachyplast. A napravo červený, to už je samičí květ a samčí květ je žlutý, ten je nalevo. U některých těch obrázků budete mít některý z těchto použitých symbolů, tak je to stupeň ochrany hub, jo, kde tedy jsou houby, které jsou zákonem chráněné, jo, a pak jsou houby v červeném seznamu, kde jsou tedy jako zranitelný druh nebo CR kriticky ohrožený. To X je vyhynulý. Vyhynulý druh. Domněle vyhynulý. Ano, domněle vyhynulý. Pardon, omlouvám se, domněle vyhynulý. Ano, není přednáška, které by člověku něco neuteklo. Takže až uvidíte některou z těchto značek, tak abyste věděli také vlastně, o co se tam jedná. Jedle jako takové patří mezi borovicovité. Šišky jsem říkal, že to má opravdu krásně vstyčené. A málo kdo jste viděl opravdu, jako nebo držel v ruce, jedlovou šišku. Šišky se rozpadají přímo na stromě, a je to v rozmezí tedy října, listopadu povětšinou. U některých druhů je to něco dříve, u některých to může být i později, ale na zemi najdete jenom šupiny a vlastně ten sloupek, z kterého to vyrůstá. Nejběžnější je u nás tedy jedle bělokorá, ty ostatní jsou víceméně dovezené, to je naše jediná vlastně ta bělokorá, která je tady opravdu původní. Mají ploché jehlice, to je společné všem jedlím a z vrchu bývají zelené, více či méně zelené a na spodní části bývají světlé až stříbřité a tam jsou vidět pod zvětšením průduchy, kterými ty jehlice vlastně dýchají. Jsou to velice příjemné stromy, velice hezký stromy. Tady je vidět už přímo detail jehlice bělokoré, která má po stranách dva světlé proužky. Je to strom, pod kterým roste poměrně dost druhů hub, jak si později ukážeme.
Je to strom, který naši předkové využívali velice hojně, protože jeho štípatelnost je neuvěřitelná. Vlastně on se nechá z toho vyštípnout skoro rovné prkno. Jo, skoro hladké. No a protože dřív lidi neřezali prkna, dřív se to jako používalo spíš jako štípané dřevo a hlavně tedy šindele, kterými se pokrývaly střechy chalup, tak byly štípané, tak se na to používala právě tahle ta jedle. Z jedlí se dokonce i využívalo tedy jako ve farmacii, no, a dělali se z toho různé tinktury, výluhy. Tady je vidět ta šiška, která je utržená trošičku předčasně, ale už se nám začíná rozpadat. Jako výskyt původní areál, tedy jedle Bělokoré, kde se vyskytuje, tak je vidět na tom prvém snímku dole. Jsou to štíhlé, vysoké, rovné stromy. Větve mají odstávající a na koncích lehce převislé. Tyhle ty větve, pokud by se náhodou na to někdo lezli, tak opatrně, protože jsou větve velice křehké. A i když se zdá, že lezete pod poměrně silné větvy, tak velmi snadno se vám stane, že ji ulomíte. Takže držte se když tak těsně při stromu. Těch jedlí se tady vyskytuje několik druhů, které jsou vysázené. Tady máme jedli balzámovou. Je to dovezená z Ameriky a když ji rozemnete jehlice, tak velice krásně, příjemně voní. Jo, ta silice v ní usazená je opravdu velice milá, příjemná. Jedle kavkazská, nebo taky normanová, to je jedle, která se velmi často teďka používá jako vánoční stromeček. Má jedinou nevýhodu, je velmi silný kmen i u takovéhle jako jedličky, už ten kmen je zhruba takhle silný. Takže málo kdo má na to ten správný stojánek, takže dneska už na mnoha místech vám dokonce to trošičku i ofrézují, aby se vám to vešlo do stojánku. Jsou to velmi hezký, velmi pravidelný, dosti širokou korunou jedle. Ano, u všech jedlí se rozpadají šišky už na stromě. Je to společně jedlím a cipřišům. Nebo aspoň částí cipřišů. Jedle stejnobarvá, to je taky ještě poměrně jako běžná zahrádkáři mají velice rádi, protože je taková, na první pohled vypadá jako stříbrný smrček, ale přijdete k ní a ona je hladká, ona nemá pichlavý jehlice. Na rozdíl od stříbrného smrčku, jo, to je smrk pichlavý a tam opravdu tedy do toho navěsit vánoční ozdoby, to je za trest. Jedle španělská, tak to je spíše jako pro zajímavost, ta se u nás moc nevyskytuje, spíše v arboretech a spíše v suších a teplejších oblastech, takže na Moravě, jo, hlavně teda na jihu Moravy. Opět šišky jsou styčený směrem vzhůru a zajímavý na tom je, jo, že když se podíváte tady na ty jehlice, tak to opravdu vypadá jako kartáč na lahve. Oni jsou poměrně krátký a tvrdě odstávají směrem nahoru. Jo, jsou skoro kolmo k té větívce. Ještě zmíním jedli obrovskou, opět americká záležitost. Je to jeden z nejvyšších stromů, který se nám zde vyskytuje. Tahle ta jedle má v starších větívkách krásně ploše rozložený ty jehlice. Jo, a jsou nádherný, měkký. Je to strom, který vyrůstá ve své domovině jako zhruba 100 metrů. Druhý, o čem si budeme povídat, tak jsou modříny. Modřínovou větívku jsem vám tady poslal, abyste viděli, jak vypadají modřínové šišky. Jo, jehlice se vytvářejí jak na celé větívce, jo, kde jsou tedy poměrně říce, tak v chomáčcích na takzvaných brachyplastech. To je prostě výstupek, který je na větvi a z toho vyrůstá krásný chomáček. Jsou to opadavý stromy, takže na zimu vypadají, jako kdyby byly suchý. Jak vidíte, větve odstávají prakticky vodorovně, až na koncích bývají trošičku sklenutý směrem dolů. Je to velmi oblíbený materiál na obklady jako stěn, protože to má velmi hezkou kresbu dřeva.
Modřiny se zhruba rozdělují na dvě skupiny, a to buď to podle dílky jehlic, jo, na krátko a dlouhý, a nebo tedy podle výskytu. Tak tohle to jsou modřiny, které jsou ze starého světa. Jak vidíte, tak z naší hor, jo, ze střední Evropy, je tam akorát ten modřín opadavý. Ten zbytek je v podstatě tedy východní Evropa, anebo hlavně Asie. Jenom tak pro zajímavost, abyste viděli, co všechno vlastně se kde vyskytuje. Tohle je tedy Nový svět, čili Amerika, jo, kde se vyskytují v podstatě tyhle ty tři základní druhy. Modříny se samozřejmě mezi sebou taky trošičku kříží, takže nám to nezjednodušují při případném určování, ale u modřínu je to poměrně jednoduchá záležitost, protože tady máme hlavně ten modřín opadavý, tady je vlastně samičí šištice, tak jak začíná růst, tak je z začátku krásně červená, jo, velmi rychle hnědne a je spousta těch šištiček vlastně na každé větívce. Zpočátku na jaře jsou to velmi hezký stromy, zářivě až žluto-zelený, přecházející do té šťavnaté zeleně. Tady je vidět vlastně řez do toho kmene, kde jádrové dřevo je nádherně načervenalé, bělové je opravdu bílé, velmi brzy jako se spojují. Borka je silná, obzvláště u starších stromů. Dělali jsme z toho kdysi lodičky. Z začátku to jako kluci vyřezávají z borovic, ty jsou dostupnější, ale potom jsme objevili tedy velký jako vlastně silný kůry z modřínu. A zajímavé na tom je, že uvnitř té kůry, té borky, když se z toho vyřezávají lodičky, tak jsou tam jakoby trny. Takže kdybyste náhodou něco podobného zkoušeli, tak se nedivte, že se vám občas něco zapíchne do ruky. A do toho docela špatně ven. Tady je taky vidět, jak vyrůstají ty jehlice na brachyplastu. Modřín japonský nebo taky kemferův. Je to opět tedy strom, který se vysazuje poměrně hodně. A oproti našemu modřínu opadavému je to takový smutný strom, je mnohem tmavší. On má mnohem tmavěji zbarvené vlastně větívky. A i konce těch větví jsou vždycky trošičku jakoby styčené směrem nahoru. Se s ním jako nesetkáte tolik, spíše v městských parcích nebo v arboretech. Tak a teďka už jsme u těch jedlí a hlavně u houb, na který se určitě těšíte taky. Začnu tedy nějakými askomicety, myslím, že to dokolovalo. Ušičko jedlové, je to drobná houbička, vřeckový trusa, která nám vyrůstá na dřevě jedlí. Je to velmi, jako dá se říct, hodně vzácná houba. Málo kdy se vám na ní podaří narazit. Mnohem častěji narazíte na ušičko černé, které roste na smrcích, nebo tedy ve smrkovém lese ze země. Další z těch řeckových trusí je ucháčovec šumavský. Opět vyrůstá jako na dřevě jedlí. Je to houba, která je také vzácnější. Málo kdo na ní narazíte. Na Šumavě se sem tam v pralesovitých částech s ní můžete setkat. Připomíná opravdu ucháče, ale tím, že nevyrůstá ze země, ale ze dřeva, tak je to zajímavé. I když tady to vypadá, kdyby to bylo ze země, tak tamto dřevo je pod tím někde blízko utopený. Bolínka černohnědá, to je taková, skoro to vypadá, kdyby to byl spálený kmen. Je to zase houbička, která roste na jihličňanech, spíše tedy preferuje smrk, ale na jedlích se dá najít také. A tahle ta bolínka černohnědá je na povrchu celá krásně hladká, jo, když je mladší, tak je i krásně lesklá. Všechno se jedná o houby, které jsou nejedlí, takže spíše zajímavost. Zrovna tak je to s touhletou kožovkou purpurovou nebo taky mugeltovou. Je to houba, která nám vyrůstá na jedlích, spíše na větvích, které jsou ještě na stromě. Je krásně takhle červená, purpurově červená. Moc hezká houbička, jako měl jsem ji v ruce několikrát, ale nikdy v životě jsem ji vlastně v přírodě nenašel. Ono málo kdy, to je jenom po větrech, když jsou volámaný větve, tak ji najdete na zemi, ona většinou vlastně na tom
stromě je na držících větvích a jak vidíte, tak jsou to větve, které jsou ještě v kůře. Zrovna tak je to s tím škrobnacem jedlovým, ten nám vyrůstá také na ještě držících větvích, ale mnohdy už i na opadaných na zemi a jedná se spíše o tenčí větvičky než u té kožovky. Je to houba, která je zpočátku světlá, skoro bělavá. Bělavá zůstává dlouhou dobu na okraji a vevnitř nám začíná velmi rychle zežloutávat. Mondacevka horská, to už je houba, která stojí za povšimnutí, protože je opravdu veliká. Mnohdy je to jako talíř či menší umyvadlo. Je to houba, která nám napadá kořenový systém, vlastně jedlí, těsně u kmene. Bohužel k snědku to není. Jo, je to houba, která je hořká. Silně připomíná třeba trsnaté stupenitý nebo vějířovec obrovský. Ale snadno to poznáte, když jako si jste jistě ochutnáte. Tohle to se opravdu sníst nedá. Způsobuje to vlastně mnohdy takové ty kuželovité vývraty, kde vlastně ta jedle je vylomená jakoby ze země a vlastně úplně vylomený až jako kužel, kdyby to byl. Korálovec jedlový, to je zase houba, která je poměrně vzácná. Málo kdy na ní narazíte v normálním lese, ale v pralesovitých částech na ní můžete narazit poměrně hojně. Jsou tyhle ty korálovce si podobný dva, jeden je bukový, jeden je jedlový. Tenhle ten jedlový má vlastně krásně porostlý těmi ostny, ty větívky, takže opravdu vypadá jako chundalatá celá hlavička. Tady to je vidět, že jsou ty ostny i poměrně dosti dlouhé a na koncích těch větívek velice hojně vyrůstají. Zpočátku, když je mladý, tak to skoro připomíná, jako kdyby to byla jedna jediná velikánská boule. Zkoušeli jsme to s kolegou Novotným jako jíst, když jsme byli na Slovensku kdysi dávno a přestože jsme to vařili v Ešusu skoro 3/4 hodiny, tak se nám to velmi obtížně podařilo rozžvejkat. Zůstalo to vždycky velmi tuhý. Ale tam jich byly teda tisíce, když jsme vlastně slejzali z Jumbíru dolů, tak tam toho bylo opravdu strašná spousta. Kotrč Němcův, nebo také kotrč Štěrbákový, dneska jsou vlastně spolu spojený v jeden druh. Kotrče znáte určitě všichni, z mohutné báze vyrůstá takováhle krásná, jakoby nakadeřená, z mnoha lupenů složená houba. Jsou to houby, které jsou jedlí, ale zásný, takže raději nezbírat. Trůnatec růžový je to houba, která se nám skoro vytratila z lesu, ale začíná se zvolna jakoby objevovat, že snad se nám vrátí. To je pravděpodobně kyselý deště, ji úplně vyhnali. Ona to rouško, jo, na spodní části plodnice, ty rourky jsou narůžovělé. Ohňovec Artigův. Je to ohňovec, který je, dá se říct, velmi připomínající ohňovec statný, který nám vyrůstá na dubech. A kdybyste si náhodou nebyli jisti, tak ohňovec statný má narůžovělý mycelium, takže je ta, po odlomení na tom dubu, tak vidíte, že tam zůstal žlutý flek, než to tady zůstane bílý. To je takhle jednodušší odlišení. Ohňovec pouzadův, velmi vzácná záležitost, kriticky ohrožená. Málo kdo ho najde tak, že by ho viděl. Jo? Většinou ho dřív cítíte. On už na několik metrů je vlastně cítit takovou zvláštní, poměrně silnou ovocnou vůni. Zpočátku je bílý, bělavý, poměrně velmi rychle začne okrovět a vůně ho prozradí. Kostrovka páchnoucí. Je to rozlitá plodnice, poměrně tvrdá, jo, jakmile zaschne, tak velmi rychle stvrdne. Její vůně nebo pach je velmi intenzivní, jo, připomíná to silně zapocené ponožky. Zpočátku bělavá, jo, ve stáří žloutnoucí, okrovějící. Jo, opět roste tedy jako v těch spíše pralisovitých částech. Tady máme další pohled, vlastně, kde ty jednotlivé trubičky, jo, tady je vidět, jo, že opravdu vyrůstají v několika jakoby řadách, tak kostrovka páchnoucí je
záležitost. Jednoletá, na rozdíl od velmi podobné, pardon, tady by měla být ještě kostrovka Stalina. No, tak není. Takže kostrovka Stalina je velmi podobná, akorát je víceletá. No a páchne taky dost nepříjemně. Takže hlavně ten způsob růstu je od sebe odlišný. Kořenovník vrstevnatý, to je velká, větší skupina, která nám vyrůstá na mrtvém dřevu nebo na bázích kmenů, na kořenových nábězích. Dneska se rozdělil na kořenovník vrstevnatý jedlový, jo, tedy abietinum, který má poměrně velký pory. Takže toho odlišuje od pravého vrstevnatého, který má malé pory a roste hlavně na borovicích. Má vždycky něco na sobě takového červenavě hnědého. Ještě k těm kořenovníkům, jako někdy bývá 100% rozlišení poměrně problematický a jde to problematicky i mikroskopem, takže je potřeba spíše jako na genetiku to dát. Trámovka jedlová, zase je to skupina trámovek, které jsou si hodně podobné. Tahle ta jedlová má jako ty vlastně lamely nebo lupeny, spíše lamely bychom to měli říkat, jsou velmi silný, jo, má je zhruba milimetr tlustý, takže jsou řídký. A je to houba, která je takhle vlastně šedavá. Jo, ty lupeny jsou na ostří, alespoň bělavé. A velmi podobná je tam trámovka plotní, která má vždycky něco žlutavého vlastně v sobě, hlavně na okrajích plodnic. Jsou to houby, které vyrůstají jako z mrtvého dřeva a způsobují intenzivní hnilobu. Bránovitec jedlový způsobuje taky hnilobu, ale to je zase bílou, jakoby voštinovou. Na jedlých občas se vyskytne i na smrku. Je takhle krásně fialový a jeho rourky, které má, jo, tak se podíváte, tak jdou až úplně takhle na okraj té plodnice. Jo, na rozdíl od bránovice hnědofialového, který hlavně osídluje borovice a ty poury nebo ty rourky jsou roztrhané, vlastně cípaté a vlastně ten okraj, jo, je čistý, vlastně holý. Takže nedobíhají až do okraje. Hlívečka jedlová nebo také stopkatá. Dříve byly rozlišovány, dneska díky genetice jsou synonymizovány jako jeden druh. Takže je to jako podle autorů, někdo používá jedlová, někdo používá stopkatá. Je to droboučká hlíva nebo drobná hlíva, ale její velikost tady na tomto obrázku pouští, jako vypadá, že to je buchví jak velký, ale tady na tom vedlejším vidíte v porovnání s mechem, jo, s jednotlivými vlastně listy toho mechu, že se jedná o drobný druh. Takže i když by třeba teoreticky mohla být jedlá, tak je to naprosto nevýznamná záležitost. Zase je to záležitost, která se nám vyskytuje ve starších jedlových porostech. Houžovec bobří opět platí ty starší jedlové porosty, spíše jako v takového pralesovitého rázu, ale můžete na něj narazit i na smrcích. Jako všechny houžovce a houževnace mají zubatá ostří lupenů. Takže podle toho se dobře tato skupina určuje a je na povrchu hnědavý a mírně jakoby sametový. Tady je ten pohled přímo na klobouk, jo, kde je vidět vlastně taková ta trošičku sametovost. Je to nějaký starší už zamechatělý kmen. Způsobuje opět poměrně intenzivní hnědou hnilobu dřeva. Plamenka drobnový trusa, je to zase menší druh houby v porovnání tady s tím mechem či játrovkami, které jsou tam vidět. Tyhle ty plamenky, opět jedná se o nejedlý druh, i když by to třeba svým tvarem té plodnice mohlo svádět. Lupeny jsou světlé, povrch klobouku je vlastně takový krásně okrově nahnědlý. Má opravdu drobonké výtrusy,
jo, okolo 4 mikronů. Tady je vidět, jak tam vyrůstá prostě zjiž trouchnivělého dřeva, takže opravdu vlastně ji lze takto snadno vyjmout. Třeň to má takový lehce sametový. Slizečka chlupatá, to už je mnohem zajímavější, to už je větší druh. Opět tedy z toho již značně trouchnivého dřeva, nebo aspoň jako trouchnivého dřeva. Její klobouk je takový jakoby lehce vlnatý. Na okraji je vidět, jak odstávají jednotlivé chloupky a zrovna tak má krásně chlupatý třeň. No, ten třeň může být poměrně i dosti dlouhý, až takový 10-15 cm. Zase se jedná o vzácnější druh houby, jo, kde dobře kontrastují krásně bílé lupeny, jo, s tmavým chlupatým třeněm. I klobouk, pokud je mladý, tak je krásně tmavý, chlupatý, vybledává postupně. Hronivka sazová, zase je to drobnější houbička, opět jako si zasluhuje značné ochrany. Zpočátku je ta houba světlá, velmi rychle vlastně dozráváním začíná černat a když náhodou na ní narazíte na mladou, tak tmavý bývá jenom ten třeň, nebývá tmavší. Pak se přizpůsobíte celkově té sazově černé barvě a lupeny dozráváním opět zčernají a když byste to náhodou našli se světlým a pomačkáním, velmi rychle se vám začne takhle zbarvovat. Zpočátku roní jakoby bílé mléko, podobně jako rysce na poraní lupenů. Velmi rychle to začíná černat. Kuřátka horská. Je to druh, který nám vyrůstá ve vyšších polohách, opět tedy na jedlých nebo smrcích. Jsou to kuřátka, která jsou žlutá až s oranžovým nádechem, obzvláště v koncích těch jednotlivých výrůstků. Jo, kriticky ohrožený druh. Zrovna tak kriticky ohrožený druh je stročkovec kýhovitý. Je to houba, která kdysi dávno se prodávala na trzích poměrně ve velkém. Bohužel díky kyselým dešťům nám skoro vymizela, ale občas se přeci jenom ve starých lesech najít dá. Mně se to podařilo před několika lety na Šumavě. Je to houba velice hezká, krásně fialová, připomíná takové srostlé kýky. Na vrchu je vždycky jakoby utnutá a lehce prohloubená. Je zbrázděná lištami, tak jako jsou třeba lišky. Tady to vypadá, že to je ze smrčiny, že to není z jedliny, ale v jedlích se vyskytuje častěji. Mohla by být zaměněna za kyj uťatý, který je vlastně na povrchu hladký, jenom lehce sraskalý, nemá tam ty výrazné lišny a ve stáří nám taky trochu nabíhá do fialové. Pouze mladý je takhle jenom hnědavý. Vzhledem k tomu, že se jedná opět tedy o vlastně houbu, která je ve vysokém stupni ohrožení, začíná se občas objevovat, ale velmi vzácně, jo, se jí podaří nalézt. Tady je máme v nádherném prostě provedení, kdy jsou opravdu mladoučké a už trošičku odrostlé. Šťavnatka oranžová, poměrně hezká, kompaktní, velká houba. No, jako všechny šťavnatky má relativně řidší lupeny, světlé výtrusy. A poznáme ji podle toho, že mezi těmi bílými šťavnatkami má lehce jako na oranžovělé lupeny, když je starší, a střed klobouku. Tady už je vidět, že ten nádech tam v těch lupenech je. Zatím se jedná o mladé plodnice, takže ta oranžová na tom středu klobouku ještě není výrazná. Ryzec lososový, to patří do té skupiny těch pravých ryzců, roní oranžové mléko. A je z nich, bych řekl, nejzácnější a podle mě nejméně chutný. Takže tenhle ty ryzce jako v žádném případě taky nelze doporučit, ale ono, jako když člověk se dostane někam do rezervace, tak tam stejně žádný houby by sbírat neměl. Opět kriticky ohrožený ryzec bledoslizký, který poznáte podle toho,
že jak je jenom trošičku vlhko, tak má poměrně velkou vrstvu slizu na povrchu klobouku. Dal by se zaměnit některý ještě i jiný lisce. Rozhodně není jedlý. No a tím jsme se přehoupli tedy do modřínu. Vlastně na modřínech je nejzajímavější verpáník lékařský. Verpáník, protože lidový název pro modřín je používán také verpán. Tak od toho verpáník. No, je to houba, která je poměrně mohutná, bohužel tedy relativně vzácná, pardon. Vytváří to takovéhle skoro, jako kdyby to bylo vosí hnízdo. Je to houba, která přirůstá několik desítek roků. Může vytvářet až 70 cm dlouhý plodnice. Takže to může být houba, která má několik kilogramů. Tenhle ten verpáník se používal na spoustu různých nedohů a krom jiného tedy taky i třeba na zastavování krvácení. Takže trsnateček kostňový, to je drobná houbička, která vytváří srostlice, preferuje modřínové pařezy, ale může vyrůst i na některých jiných jehličňanech. Je krásně, jasně bělavá, ale velmi rychle začíná nabírat takovou tu kostěvě žlutou barvu. Nejenom to, že jako se začíná lehce zbarvovat jako kost, ale když ho utrhnete nebo narazíte na starou plodnici, tak je opravdu jako kost tvrdý. Takže tím je jasný, že k snědku by také nebyl. Jo, tady je pornatka žluťoučká. Ono, jak je to focený na sluníčku, tak přeci jenom je to spíše bělavý. Tady se jedná o starší plodnici na pařezu vyrostlou, ale tyhle ty pornátky nám můžou vyrůstat i na kmenech. Mnohdy vyrůstají do nějakých až 3 metrů na těch kmenech. Mají krásně žlutoučký plodničky a preferují jako v oblasti zase se staršími, až tedy pralesovitými lesy. Já ji znám třeba z Borkoveckých Blat, kde nám vyrůstá. Hnědá švajnicův, to je velmi známá houba, sem bývá taky často donášená. Když je mladý, tak je takhle nádherně žlutý, obzvláště na okraji dlouhou dobu zůstává žlutý, potom nám zhnědne, stmavne, až je takový smutný a má poměrně drsný povrch. Je to houba, která jako způsobuje intenzivní hnědou hnilobu, a lesníci ji proto nemají ani trošičku rádi, ale může udělat jako plodnici velikosti umyvadla. Brvenka hánová bývá často zaměňována za brvenku modřínovou. Nevím, která z nich je hojnější. Obě dvě vytvářejí takovéhle drobonké plodničky, které jsou bělavé a uvnitř červené. Brvenka hánová je jednoletá, takže ta vlastně vyroste a zmizí, kdežto brvenka modřínová je víceletá a způsobuje nám vlastně i různé jakoby nádory na modřínových větvích. I mladých třeba modříncích. Takže to je takový ten nejjednodušší rozlišení, jinak brvenek je větší kvantum a chtělo by to potom spíše mikroskopovat. Tady je trochu jakoby detail, vlastně větvičky modřínu a na tom ty droboučké plodničky, které když jsou potom opravdu rozvinuté, tak vlastně ta červená barva člověka upoutá, že si jich všimne, jinak jsou velice drobný. Lopatička kyjovitá. Tohle to je drobonká houba. Tady na dolním snímku vidíte ryba dutonovýho. Ten vám tady dneska běžel, takže si můžete porovnat, ta velikost toho ryba dutonovýho, jako není to žádný gigant, jo, a vedle toho ty lopatičky, že jsou zhruba poloviční. Jo, je to opravdu jako na třeni, který je mnohdy vrásnitý, zmačkaný, tak je takhle připojená vlastně jakoby plácačka. Opravdu taková lopatička. Zase se jedná o vzácnější houbu. A ryb dutonový jsem tam zmínil, skoro jako kdyby ta pravá plodnice dolní z toho předchozího snímku vypadla, ale rozhodně to není ze stejného místa.
že to je pod modříny, je vidět i z té opadlé větvičky s modřínovými šiškami. Tyhle ty hřiby dutonové jsou docela vděčný. Pokud byste narazili na nějaký obzvláště velký starý plodnice, můžou být nahořklí. Jo, takže pokud byste to používali jako do jídla, tak vybírejte spíše ty plodnice, které jsou jako těchto rozměrů, nebo ještě tady tohleto, ale tuhle tu velikou, jo, tam už bych si to začal rozmýšlet, jo, aby náhodou vám to potom nepřipadalo nahořklý ten pokrm. Vyrůstá nám ve dvou varietách, a to v takovéhle krásně hnědé, jo, jako je vlevo, a takovéhle na žloutlé nebo až žluté, je to forma aureus, čili bude to psis aureus, kavipes forma aureus. Klouzek sliční, to je další houba, která nám provází velmi často vlastně modříny. Dřív se mu také říkalo modřínový, jako mnoha atlase ho i pod tímto názvem najdete. Dobře se hledají, protože zářejí svoji žlutí do dálky, ale jako všechny klousky, to má nepříjemnou vlastnost, že vlastně na nich zůstává jako nalepený zbytky toho substrátu, případně nějaký jehličí, a ty jehly se z modřínu jsou obzvláště dobře přilnavý a nechce se jim dolů. Ale když si sebou vemete jako nějakou žínku nebo houbičky, dneska jsou docela běžný, tak se to s tím docela slušně nechá otřít už v lese a můžete si přinést domů houby očištěný, či spíše předčištěný. Jsou to velmi dobrý, velmi chutný houby a tyhle ty nejmenší se velice dobře hodí i do sladkokyselého nálevu. Tady vidíme už starší plodnici, kde ty roulky se začínají tmavnout. Jo, vždycky je tam dobře znatelný prstínek na třeni. Klouzek slizký, to je taky další takovýhle průvodce. V pátek jsem jich našel několik desítek a můžu říct, že jsou mladí, tak jako jsou ty dvě plodničky jako vpravo, tak jsou to výborné houby. Blbě se čistějí tedy, protože jako houpat to moc nejde a musíte to opravdu z toho setřít. Ale ona třeba stará plínka dělá taky divy. Jako lehce navlhčená stará plína, tím se to nechá taky setřít. Ten povrch klobouku je výrazně slizký a je takový prostě jakoby vláknitý, hnědavě vláknitý. Ta houba je taková všeobecně smutnější, tmavší. Pory jsou šedé, třeň je taky trošku jakoby chlupatý. Tady máme další formu, která je luteociascens, to znamená, že to je spíše žlutomodravá. Ty modré fleky vlastně jsou vidět na okraji klobouku. Jsou to velmi světlé formy. Klouzek tridentský, to je velmi hezká houba. Místy se jich nechá najít víc, jinak si zasluhuje ochranu. Je to houba, která je krásně načervenalá, oranžově červenavá, jak na povrchu klobouku, tak v rourkách. Tady máme dalšího tridentiáka. Já říkám, že bývá červenavý, ale jako na potvoru tady moc červený tedy není, tady je spíše žlutej. Ale věřte tomu, že je to spíše zkreslený fotografií. Jinak jsou to houby, které by byly chutné, ale protože to je jenom místy hojnější, tak spíše si zasluhují tedy zvýšenou ochranu. A zrovna tak slizák skvrnitý, který se vyskytuje pod modříny. Slizáci, to je skupina hub, které jsou jako jedlí, jsou to houby chutný. Tenhle ten slizák skvrnitý bych řekl, že z toho nejméně jako láká člověka ke sběru, protože povrch klobouku je slizký, třeň bývá vždycky lehce prostě skvrnité červavý. Zpočátku světlé bílé lupiny poměrně rychle tak mavě šednou, šerají. Takže je to houba, která příliš neláká, ale je to docela chutná houba. Čirůvka modřínová, ta vám tady dneska běžela, nebyla zrovna nejtypičtější, byla trošičku umačkaná. Je to houba opět, která si spíše zasluhuje ochranu, není jedlá. Tady vidíte, že je to správná čirůvka, jo, na řezu. Je vidět připojení lupenu, který je takovým mírným zoubkem vlastně připojený ke klobouku. Tady už je starší, rozvinutá, přebíhaná právě do té hnědé barvy a
To je spíš blížší tomu, co jste tady dneska viděli. Šťavnatka modřínová, no to je prostě největší pochoutka, na kterou teďka můžete narazit. Kdysi dávno na přednáškách inženýr Kun říkal, že si velmi rád udělá řídké těstíčko, do kterého to uchopí zatřeň, ponoří do vlastně toho řídkého těstíčka, nechá okapat a pak do rozpáleného pomastku to takhle ponoří, chvilku počká a zůstane mu v ruce jenom ta neudělaná nožička, neudělaný třeň. Je to houba, která je všeobecně velice dobrá. Zajímavý na tom, že třeba ještě povaříte lehonce v osolený vodě, nakrájíte na drobonky kousky, smícháte ji s hořčicí, tak je to docela zajímavý doplněk třeba k sekaný nebo ke špekáčku nebo k něčemu jinému. Nechá se použít a jako všemi možnými způsoby velmi dobrá, chutná, jedlá houba. Šťavnatka kveletová, opět z těch světlých bílých šťavnatek, dobře se pozná právě od těch zarůžovělých lupenů. A zase na středu nám ve stáří začíná trošičku zarůžovět. Je to velmi vzácná houba, jako kriticky ohrožená. Roste na okrajích lesů nebo prostě na loukách k lesu přilehajících. Šťavnatka nádherná, silně připomíná tu šťavnatku modřínovou, ale má lupeny mnohem světlejší a vlastně na žlutavém třeni je tam horní třetina bělavá. Je to houba, o které je nedostatek informací, takže těžko říct, jak dopadne v dalším zařazení. Holubinka modřínová dá se poznat podle toho, že nám vyrůstá teďka na pozdní podzim a má uzlinatě brázdětý okraj klobouku minimálně do jedné třetiny, spíše do poloviny vlastně toho klobouku. Je to snad nejhlouběji dosahující uzlinatění, který na těch holubinkách je. Ryzec modřínový, velice hezká houba, jo, bohužel má, mléko má bílé, lehce vlastně nahořklé, takže k snědku nevhodná. Tady máme detail toho rnění bílého mléka. Takže děkuji za pozornost. No a za týden zase nashledanou.